Nepršelo však dlouho, takže postupem večera se všichni, co chtěli být s cimbálovou muzikou, nemuseli tisnit pod tímto velkým stanem. V průběhu hraní tance a zpěvu s cimbálovou kapelou mladí burčáci na dvoře Sokolovny však do sálu přišli za doprovodu oficiální hudební, pěvecké a taneční produkce i první krojovaní šohají a případné děvčice přespolních. Na poprvé to byly z Kralic nahané. V průběhu taneční zábavy markéckých hodů však nepřicházeli jen hosté znalí tančení verbuňků, ale i další přespolní, kteří svůj příchod za tančením verbuňků ohlašovat ani nemuseli. Mezi ně například patřili hosté i ze sousedních Jinačovic, Rozdrojovic, Lipůvky, Kuřimi či Malhostovic, kteří si prostě jen přišli zaspívat, zatančit, pobavit se s přáteli. Někteří z nich byli viděni naší kamerou v sále Sokolovny, někteří zase na dvoře pod hodovou májou u cimbálové muziky mladí burčáci, kde se už nálada pramenící z lidových tanců a zvyků v těchto chvílích dostávala do naprostého varu. Yeah.
mi záhy přišel zde velevážený šohaj Martin Vaculík z Dolních Bojanovic, jenž je letošním absolutním vítězem mezinárodní soutěže tančení slováckého verbuňku ve Strážnici.